Dobrý den, zdraví vás avatárek Lexon u čtvrtého dílu ze své nové série No Man's Sky. Tak, začínáme tedy přesně tam, kde jsem minule skončil, akorát koukám, že se mi přesunula lodička na jiné místo. Ha, někdo mi tady hejbal s lodičkou. Tak na chvilinku bych se vrátil k vašim komentářům, k vaší odezvě. Já doufám, že to půjde. Aha, nepůjde. A co když to takhle přepnu? Doufám, že neskolabuje hra. Tak, první poznatek od, nebo první rada od Toma Červeného. Ty sentinely na té planetě, jak mě tam pořád otravovali, tak jsou to vlastně jakýsi strážci galaxie. A oni vás, já jsem si to pak taky vyhledal, jak se věci mají, oni vás vlastně monitorují. Když na nějakém místě těžíte moc hodně, tak na vás zaútočí, jakoby hlídají ekosystém. Stejně tak, když zabijete zvířata, popřípadě, když zaútočíte přímo na ně, tak oni se brání. Takže jsou to takový dohlížitelé, takže musíte se chovat slušně, jinak po vás půjdou. Takže díky za tohleto, taky mám info, to jsem ještě neotestoval, že když mě skenují zrovna, když se na mě koukají, asi když je tam to očičko, ta ikona očička, takže bych se neměl hýbat a jinak by mohli taky zaútočit, takže nevím, to se může někdy vyzkoušet. Takže díky za tady ten tip. Další tip, nebo radu, tu máme od G. Kamila, díky za to, je to ohledně přepínání právě toho multitoolu, který teďko nemám aktivní, takže by to měla být klávesa X na jeho přepínání. Já jsem řekl, jestli ho mám u sebe, jestli mi nějakým záhadným způsobem nezmizel. Zdá se, že ne, takže X můžeme přepínat právě tu funkci mezi střílením a mezi těžením. A tohle je taky to, ten paprsek, já tady nemám to střílení, taky jsem si, jo, tady mám boltcast, takže mezi tímhletím a tímhletím, taky jsem si pak uvědomil, že já jsem si asi z té staré zbraně, když jsem ji prodal nebo vyměnil za tuhle, no, prodal, nebo ještě někde mám, tak v podstatě jsem si z nich mohl vyndat ty upgrady, a ne, jak to funguje, jestli ty upgrady můžete vyndat a mít je, tam je nějaká loď, přilétává. Uhneme raději stranou. Takže díky za tady ten tip. Další tady máme radu od Kedara, Kedarice, Kedariče. Jo, ohledně upgradeů v těch továrnách, takže vlastně, když najdete nějaký ty budovy, já už jsem to pak taky tak nějak pochopil, najdete ty budovy na planetách, tak vlastně vy si tam můžete upgradeovat buď to ty vaše nástroje, nebo nějaký, najít tam nějaký užitečný věci. A hned dvě, která se mi líbí víc. Tadle vypadá, že má víc místa, tak se jdeme podívat. Ahoj kamaráde, co mi tady nabídneš? Je, tam mi přistálo něco dalšího. A udělat obchod, prodat, koupit, uděláme obchod ohledně Starship. No, takže mnohem víc slotů a taky to stojí 500 000. Jinak na internetu jsem se dočetl, že v podstatě farmíte na různých planetách různé věci, dají se najít nějaký věcičky, z kterých pak máte docela velký profit, takže nějaký ten milionek si vydělat by neměl být snad až takový problém. To je taky hezká loď, tyjo. No hezká, no. Taková jiná krabice. Traveler, jo, a taky už umíme jedno slovíčko, vlastně my jsme si v těch obeliscích učili různá slova, já jsem se naučil asi už dvě. Pravděpodobně vždycky, že jak je zvýrazněno oranžově v tom textu toho cizince, tak už je prostě mnou naučený, takže už mu rozumím tohle slovo, takže on mi říká cestovateli, bohužel trošku to pro nás hatí to, že to je v angličtině, takže i když se naučím cizí řeč, tak pořád to pro mě bude v cizí řeči, ale tak něco třeba z toho pak vydedukuju. Trošku mě to mrzí, protože rád bych si třeba přečetl ten příběh, nebo pochopil ten příběh a tak dále, nějaký ty bližší informace.
Podíváme se, co nám nabízí Lzaoť a další, to tady nějaký provoz. To je ještě lepčejší. No taky už stojí 2,4 milionů jednotek. No pěkný, máme se na co těšit, takže hodně farmení. A tady ta hra bude především asi o farmení, já jsem chtěl ještě se podívat, s čím obchoduješ, jde to. Jo, to už jsme si přečetli. Prodat item, koupit item od živé formy. Živá forma, co mě prodáš? Mohla bys mi prodat tohleto. To nechci. Nechci nějaký teda zařízení. Tady se listuje i Ačko, Dčko. Je to možná rychlejší, než tam najíždět myší. Záleží, na co si zvyknu. Ale díka. Díka. Jinak tady ty čísla zelený, červený znamenají, že prostě tímhle budete prodělávat, tímhle vydělávat. Nevím, když je to v nákupu, jestli jo, koupíte to levněji než nějaký galaktický průměr. Takže teoreticky, abych mohl koupit tady tu díku za tuhle cenu, co je dole, je tady 0,2%. To znamená, když pak odcestuji někam jinam, tak je tam možnost, že narazím na kupce, co mi dá o 0,2 a více procent, zase třeba víc, než je ten průměr. Takže na to můžu takhle vydělávat, takže když nakupujete, zajímají vás zelená čísla, to samé, když budete prodávat, tak to bude asi podobný. Jo, takže tady, když prodám u něj kalium, tak získám o 2,1% víc, než je galaktický průměr. Tady opět zase, když prodám platinum, tak na tom prodělám, protože jinde bych ho mohl prodat výhodněji, tady mám ztrátu 2%. Takže klasický obchodní model všech vesmírných simulátorů, co jsem kdy hrál, prostě na jedné planetě nakoupíte, přeletíte do jiného systému, tam to zase výhodněji prodáte a takhle si můžete vydělávat. Případně ty suroviny těžit na planetách, což asi tady bude hlavní účel, a najít pak planetu, kde to prodáte nejvýhodněji. Tak, dobrá. Já tak nechám v té obrazovce chvíli, nejde mi věc, nejde. Takže za tady tu radu taky díky. A poslední rada od Dafala, takže tím toho zdravím a tím tomu děkuji, že když máte nějaký ty věcičky, dejme tomu třeba tady dám sel, tak podbarvení té věci, teď asi tady zrovna nic neuvidíme, když je podbarven zeleně, tak je to věc, která se hodí jen a pouze na prodej právě těm vendorům, nebo respektive kdekoliv, kde můžete prodávat. Není to věc, kterou byste potřebovali nějak použít. Měla by to být tady ta díka, kterou já teď nevidím, ale on mi i nabízel, takže když já se podívám sem. Jo, tak má tady ten zelený štítek pod tím jménem, tak je to věc, která není asi zřejmě tedy k ničemu jinému než na prodej, takže když ji najdete, tak je to takový malý poklad, který můžete výhodně prodat. Jinak tam je vždycky popsaný, co to je, takže je tam napsaný přímo, že je to... No, tady to není. Aha, trade commodity, jo, v tom zeleném je trade commodity, takže obchodní komodita. Takže i Gravitation Ball zřejmě tak k ničemu jinému není než na prodej. Když to třeba suroviny, ty už mají teda podbarvení podle asi toho, jestli je to silikát, oxid a izotop. Tady jsou nějaký přístroje už, takže ty už mají jiné využití. Tady ten třeba zvyšuje kapacity Powergel něco. Takže máte tam teda popisky a pro mě je důležité tohleto, že když to zelený, tak nemusím řešit, co s tím, a rovnou to prodám, když je to nějaká dobrá cena. Když mi to nebude zabírat zrovna zbytečně místo. Tak jo, takže tolikle asi na úvod. A jdeme se podívat pryč odsud. Je, lodičky se nám vyměnily. A tohle je hezká, tak se podívám ještě na tuhle. Ty jsi taky hezký, ty máš úplně obrazovku místo očí. Traveler, jo, to umím, haha. Já se podívám rovnou už na tu loď, žádné věci nescháním. Taky bych řekl, že je lepší a taky stojí mnohem víc, no, takže. Takže jde se vydělávat, tak já se jdu podívat na svoji planetu. Nebo ne na svoji planetu, já odletím tady z té stanice. Jinak je to teda hodně arkádová hra, jak už jsme si minule všimli v tom ovládání té rakety, takže
podstatě málo, nebo nemáte možnost, ani, nebo spíš ani šanci se vybourat. Všechno vás samo navádí, když máte někde přistávat, po případě vás všechno odráží ve vesmíru, trošku teda můžete narážet, co to tamhle máme. Můžeme si natěžit. Tomium 9, to jsme hledali na té planetě. Zabrzdíme, zastavíme. Erif, jo, tady máme nějaký čas do příletu. Jo, to je ta planeta, z které já jsem odletěl. Lex 1. Ne, nejsem moc daleko. Nikol. Můžu se tam třeba schovat? Ve hvězdných válkách, nebo nějaký červ. Stůj. Zastav se, on neumí stát. Neumí stát, on umí couvat nebo letět dopředu. A jo, tohle mě docela baví, se to samo mění. Nebo ne samo, ale já to měním. Je asteroid forming místo terraforming. Doufám, že se neustřelím do nějakého sentinelu, který by tady někde teoreticky mohl poblíž být a vzít to jako nepřátelský akt z mé strany, zabít mě. Nevím, co se stane, když vás tady něco sestřelí ve vesmíru. Jestli pak tady bude taky nějaký náhrobek, vůbec netuší, nebo jestli tu loď si můžete pak z nějaký planety přidat. No, takže tady nechám nějaký vesmírný smetí. To je blbý, že se to teda nějak neto nečistí samo, jestli se to despawne časem, no tady zůstane prostě na pořád. Takovýhle jehličky, kdo to má vyčišťovat, co? Ha, tak to třeba můžu proletět. Tak. Takže surovin je všude dost. Já bych se chtěl podívat tady na tu planetu. Uvidíme, jak se cestuje. Doufám, že to do ní nenašiju. Jo, už mi je to. Pulse engine off. Ne, já nechci do kosmíru, já chci do planety. A já jsem se asi blbě natočil, nebo co? To je moc. Nebo je to dobře? Jo, už se začíná dogenerovávat zřejmě. Jo, asi už jsme proletěli stratosférou. Takže skalnatá planeta. Tady máme nějaký budovy, takže určitě se pak vyplatí takhle létat po těch planetách, hledat nějaký tady ty budovy, případně tam zastavit, podívat se, můžou tam být nějaký upgradey, jednak právě upgradey vaší, pro vaši loď, nebo pro vaše, pro vaši postavu, že tady jsou hodně asi podobné suroviny, jako byly na té mé výchozí planety, na té mé výchozí planetě. Co je dobrý, že teda doufám, jo, nenabourám. Fakt je to hodně arkádový, no, je to teda takový, není to simulátor, je to spíš teda pro zábavu určeno především jako každá hra, ale tady nemusíte řešit teda nějaký hotas, stačí prostě obyčejná myška vesnice. Máme nějakou něco, tak tady zkusíme přistát. Uvidíme, jestli je hostile nebo není hostile. Restore point, hot planet, horká planeta. Trošku se to seká, doufám, že se to trošku probere. Jo, dobrý. Zřejmě se to nějak jenom dogenerovává kolem vás.
do detailů. Že nic po mě neútočí, máme tady iron, já bych mohl skenovat. Já už jsem zapomněl, čím se to skenovalo. Jo, tady máme to přepínání těch režimů. Jo, takže těžeřský paprsek. A X-kem se přepne na náboje, 45 nábojů dokonce i vidíme. Jo. Tady máme přímo nějaký tekutý železo. Pěkné. Jo, a já se musím podívat, že jo, čím jsem to skenoval F-kem. Takže nový objev, máme nějaké nové objevy. Nové rostliny, nějaký elfský uši. Mohli bychom je pojmenovat jako elfský uši, co? Mrkneme se na to. Ne, přes Escape, Discover, jo. Takže tohle je Alriae Exiltris a objevil jsem to já, haha, to se ale mám. Takže dáme elfské ucho. Kde pak? Hned máme vyděláno. Tady dostane 500 jednotek za to, že jsme objevili upesit, nevím co to je, tak to takhle jenom uploadneme. Waypointy zatím žádný. Podíváme se, co tady máme. Jo, tady ty geek harmy, to už jsem pak... Ale ptáčkové... To už jsem se potom koukal. Že ono je to v zeleným, takže je to v podstatě taky určené jenom pro obchod. Dostaneme za to 11 000 jednotek. Takže takhle si můžeme vydělávat na izotop, power canister. Jo, to chce ten Atlas Pass, to už jsem taky zjišťoval zhruba co a jak. Takže Atlas Pass je něco, co můžeme najít při nějaký první vesmírny. Anomálii, takže tady to je horká planeta, to tam na mě kouká E.T. No, mrkneme se tady dovnitř. Co pak nás tady čeká? Multitool, nová technologie. Range Boost Sigma. Když seženeme 30 karbonů, budu si moc udělat tady té Range Boost Sigma. Scanner Detection Range, jo. A rozšiřuje to scan toho, nebo radius toho skenu. Jestli to dobře chápu. OK, takže jdeme hledat nějaký surovinky, porozhledneme se po planetě. Jako fakt se mi to líbí, že ta hra je taková rozmanitá, že opravdu... Co to je? Co to je? Co to je nějaká? Nějaký červený zvířátko, který jde po mně. Budeme kamarádi, nebo nebudeme kamarádi? Jo, tak ty mi nic neděláš. Ale už jo. A můžu se ti zeptat proč? Se na něj jdou podívat. Já to nebyl. Že jsem to zabil. No, chudák malej, ale on se začal. To tady je ale nějaká hnusná tma. Že zase můžeme přivolat loď, to je dobrý, že můžete někde přistát, pak asi cestovat po té planetě, když narazíte na nějakou novou základnu. Tak si tam můžete vycraftit tady tu destičku, nebo tady ten chip, bypass chip, nebo jak se to jmenovalo.
bypass chip require, bypass chip, jo, a přivolat si loď k sobě, že se nemusíte vracet. Je to i dobře, protože i logický, protože vlastně, když tady není mapa, tak ono vás naviguje, teda tady ta ikona, ale když jste pak někde daleko, tak by to bylo zbytečně zdlouhavý. OK. Save, chceme save, nechceme save, tady to chce taky ten atlas. Jinak ty atlas karty, tuším, že jsou teda tři jakoby ranky. To znamená, že... Já už jsem plnej, aha. To znamená, že každý vás pak pustí někam na něco jiného. Je tady teda více nějakých věcí, který, na které potřebujete ty vstupní karty, takže já potřebuji alespoň tu jedničku. Karbon jsme chtěli. Tak raději přestanu těžit, jsou tady ty sentinelové kolem mě. Tamhle ty ptáčkové mě docela zajímají. Co, moc daleko, asi jo. Takže zřejmě to jsou teda i planety, kde jsou predátoři. Já si trošku dočáržnu obleček, než mi něco sejme. To mi... já jsem tam mohl hodit tohle, že jo, no to už je jedno. Já bych rád den, alespoň, že tady teda den netrvá stejně jako den na Zemi. To by mě trošku mrzelo, protože být takhle celou dobu v... temnotě, to by se mi asi nelíbilo. Takže ptáčky zdá se nenaskenujeme. Jo, tamhle něco velkýho. Jdeme tam. Lexone, les tam. Hala. Docela jakože hodně. A je z toho železo. Takže tohle je... Tohle je nepřátelská planeta, evidentně. Ty očka, teď jako mám stát, nebo nemusím stát, nebo co? Chci se tě podívat tam na toho pana Bubáka, tyjo. Těch zvířat je poměrně dost, takže fakt nebezpečno. Moc daleko. Heridium, chceme heridium. Aha. Chtěli bychom, kdybychom měli místo. Tamhle toho velkého se chci podívat. Pět plno, já to chci, no takhle, můžu to poslat i na loď. Oni se vždycky jdou podívat, co jsem udělal asi. Tak já to pošlu někam do lodi, pak to prodám.
to je nějaký veliký, to je nějaký ten kozo, co si. Ten je tady, já nevím, tady je něco, co by mě jako mohlo dát na jednu ránu. No jo, tak si tam zkontrolujte, co jsem tam udělal. Kde je toto? Pan velký zvíře. Tamhle. Já mám 7 nábojů a nevím, jak se dobíjí. Jo, Erke, myslím. Tak co, budeš zlobivej? To je úplně strašidelný. Si k tobě můžu, ty vypadáš jako zubatej. To znamená predátor. Ale já ti nějak neto, že jo, netankuju. Já ti přímo lezu až to do zadku. A on mě ignoruje. Ignoruje. Taky veliký, strašidelný a nic mi nedělá, ten je hodnej. Takže pozor na malý. Ale vypadá teda jako dosto. No zabije tě nebudu, protože to by se ti asi nelíbilo, počítám. Železo asi ani nechci moc teďko. Ale vezmu si ho. Jo, ještě jsem chtěl skenovat tuhle tu kouli. Co to je zač? A je všechen můj. Nějaká dlouhá noc, tyjo, to vypadá, že asi to záleží planeta od planety. Hle, a cestují i ty planety, měly by. Nebudu se chvilku hýbat. Jo, pomalinku jo. Asi, nemusím mi to zdát. Jo, pomalinku se to otáčí. Takže ideálně by bylo najít systém, kde je více sluncí. To znamená, že by ta nemusela být ani ta. Ani noc. Tohle je planeta bohatá na železo. Patnáctkiláků jsme naťapínkali, OK. Už se konečně rozednívá. Dotěžím to železo načatý.
To je pěkný. Ohnivá planeta. A už jsem plnej, aha. Teď zkusíme, to je fakt, když to hoří ta zem. Zkusíme tedy něco odeslat do lodi, ale já tam si taky nemám místo. Přepni se. Železo. Jo, tak železo jedno, ano. A mohl bych si teda rovnou chargenout tohleto a ještě podívat se na ten náš objev. Jo, kde jsem to? To bylo v tom multitoolu, že jo, to, co jsem tam sebral. Scanner, ne. Kde jsem? Kde je ten upgrade, co jsem to? Tady nemám craft. Aha. To, co jsem sebral v tom baráku, teda najdu teď kde? Máme tady ještě nějaký upgrade na staminu. Můžu běžet trošku déle, tak to si tam můžu dát, to už jsem si tam mohl dát dávno, proč ne? A tady fakt nic není. A nebo asi jo, takhle, asi nemá volný slot, proto se mi nic neukazuje, jasně. Tak já bych mohl plasma launcher. Press to activate, ale zkusíme si plasma launcher. Jo, takže něco jako granát. OK, to se může hodit, ale útočit teďko asi nehodlám. Tak co bychom si zkusili odsud vypnout? Analyzační, to tam máme. To se hodí. Boltcaster, to se hodí taky. Detection range, zvýšený range. Tak to je možná, jo, možná se to automaticky už doplnilo sem. Ale já zkusím teda tohleto dismantnout. Jo, a teď tady mám na výběr další věci, co tam můžu přidat. Tak já bych tam mohl přidat rychlejší těžení třeba, anebo to je ten plasma launcher, boltcaster, lepší střílení, scanner detection, jo, to je ten vyšší dosah skeneru, boltcast. Tak já bych, mě by zajímalo spíš asi tohleto, to těžení. A na to potřebuju ještě 10 heridia. OK. Takže jdeme ještě hledat heridium. Wow. Uf. Mohl jsem být mrtvý. Tam bylo něco zeleného, tak si tam popoběhneme. Náhodou něco nemůžu poslat. Můžu, heridium si nechám. Karbon, plutonium, zink, železo. Jo, už nemám volno. Tohle s tím inventářem je fakt takový oprus, no, mohli to udělat trošičku lepší, ale zase nás to alespoň nutí se vracet do lodi a tak dále. Tohle by mohlo být heridium. Hala. Takže ty volné sloty si tady zase zaplácám, to já nechci. Já bych tak strašně chtěl vědět, co tam je. Korvax word probability, takže máme nový slovo. Takže takhle se asi ve hře naučíte celý slovník těch korvexů, nebo jak se jmenujou. Naučil jsem se 8 slov, takže už mám 8 slov. A ty pravděpodobně se potom ukazují... ukazují v tom chatu, když mluvíte s nějakým tím domorodcem, tak asi oranžově jsou vidět pak ta slova, která už vlastně umíte. Tomium. A já chci to heridium. Titanium, chci titanium. Prejo.
Kde je ten sloup? Tamhle mám někde loď. Iron nechci. New Technology Discovered. Fázový paprsek. Jo, tak to je zase nějaký upgrade pro loď. OK, tak to se hodí taky. Ale ano, ví slovo, že by. Jo, please, umíme slovo please. Tak tamhle je ten sloup. Jo, a můžu to ten sloup, kde seš ty sloupe? Můžu to proskenovávat ještě tady tím? To asi ne, co? To je jenom to, co je vygenerováno náhodně. A ten stín, jak to, jak ubývá, haha, to je pěkný. Páč, vychází slunce, teplota roste, 60 stupňů téměř. No, tohle skenovat nejde. Určitě bude. Vy jste nějaký to srnci. Už jsem si tělek. Můžu to proskenovat, tuhle kytku. Tu nějaký velký mravenec nebo co? Tak mě zajímá tenhle sloup teďko. Heridium. No tak, scan. Jo, to už máme oskenováno. Velký pan housenkáč. Tak mrkneme se, kolik toho máme. To bylo v tom multitools. Tady, jo, už to můžeme postavit. Takže máme nainstalováno rychlejší těžení. Jo, a docela je to zná. Aha. Necháme tady na jednom pilíře, ať to nespadne. A tam mě zajímá tohleto. To má zase jinou hlavu, než tam ten druhý veliký. Bijeme se raději. Moc daleko. Ty jsi taky hodnej. Tak má ty ruce, obě levý. Jo. To vypadá to fakt hrozně. A naštěstí to nezajímám. Je.
Tak kam bychom mohli letět nebo dojít? Tamhle je trojúhelníček, tamhle je taky, nebo trojúhelníček, otazníček, za minutu, tak si dojdeme tam. Cestou si nazbíráme ještě pár surovin. Doufám, že tam bude teda nějaký svolávání to mé lodi. Jste moc daleko. Vlaštovky. A už tady na mě nic neútočí. To je zajímavý. Je dobře, že mám plný inventář. A tam vidím nějaký možný upgrade. OK, chápu. Máč mám inventory full. Inventory full. Tak. Geek charm, OK. Shield charm, no. Au! Ha, past. Co je on tady naskenovat? Už. A dává to damage. Tak mě dej izotop. Tak tady mohlo být nějaký to přivolávátko na lodi, na lodě. A upgrade, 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 já chci upgrade. A další slot, super. Jo, ale ne zadarmo, za 10 000. Jo, to jsem taky někde četl, ten první byl zadarmo, co jsem našel minule. A tady ten už je za 10 a ono to pak roste, takže ono, když to sice to můžete najít, ale už si to pak musíte kupovat, takže ty další jsou pak docela dost drahý. Tak já si tady doplním life support zrovna. A co ten přivolávací hen ten onen? Máme to učitele slov, nebo co to je? Jo. Další slovo. Čili došlo to naskenovat. To bylo chvilinku bílý. Ale co už bylo dávno není, OK. Hi, už máme slovo, hi. Neboli vysoký. Health Restoration. To si vezmu. A máme naučeno 10 slov. Jo, další Health Restoration. Geek charm, takže můžeme prodávat a nějaký plutonium. No a já bych se tedy rád dostal zpět ke své lodičce krásné, která je kdesi. Titanium. Aha. Škoda, že mi to napíše dřív, než to vytěžím. Že nemám volný sloty. Ale, šlo to? Jo, už to je známo.
Já jenom projedu ještě, co můžu poslat. Ne? Tak. Do lodi. Už nic. Trochu železa. Dobrá, takže vracečka k lodičce. Life support power low. Není low, co kecáš. Je docela, ještě bych řekl, že já to nechci doplňovat zinkem, ten je poměrně vzácný, ale si možná budu muset. Za 2,5 minuty, tak jo, jdeme tedy zpět, hele pes. A tady už je vyzkoumán. Je žlutá kytička. Jo, snižuje to teplotu mého oblečku. OK. Takže chladící kytka. Co to je za stín? Jo, on to je stín od toho zvířete. Ha. To by se jeden i lekl. Tak jo, rudá planeta, ta se mi nelíbí. Já chci nějakou zelenou, kde jsou lesy, kde je voda a kde je hezky. Ale asi jsem zřejmě v blbým systému, kde tady to neznají. Jsou pazvuky, tyjo. Že mám ten jetpack. Protože kdybych ho neměl, tak bych ho neměl, že? Jo, možná ty waypointy, když si tam dám ten save, že se mi i jako zapíše, teď mě tak napadá. Tady do toho, že bych to pak mohl i pojmenovávat a prodávat, to se možná mohl. A to už je teď jedno. Co je tohle pěkně zelený? To je jenom jako na koukání. Není to jenom na koukání. Plníme steky karbonu. Zajímavý útvary. To vypadá jak ráma zaparkovaný. Tak, už tam budem. Už tam jsme. Já si tady přece jenom udělám schválně ten save point na zkoušku. Jo, takže dokud je to otazníček, tak je to prostě jakože pořád neznámý. Teď už je to známý. Je, on je tam i ten asi. Tak schválně escape. Jo, je to tak. Takže to můžu pojmenovat a uploadnout. Takže se to vyplatí, máte z toho aspoň nějaký kredit. A teď koukám tenhle ten beam, to je určitě to, co mi ukáže to, že jo. Jo, ale já nemám ten, jo, bypass. Takže kdybych já se vycraftil bypass chip, tak jsem se mohl podívat rovnou, kde co je. Jestli to dobře chápu, ale možná, že to dobře chápu, ale nemám místo.
a tady se obchodovat nedá s ničím. Takže já vlezu do lodičky, poletíme na tu stanici, kde se obchodovat dalo s něčím. Pěkná planetka, můžeme si ji nějak pojmenovat? No, já teď nevím, jak se dá pojmenovat planeta. Tak musel být tady v těch Discoveries. Ale já tady mám nějaký to rekordy. Sadrus Ascopon, to vůbec nevím, co to je. Rekord záznamy. To jsou jako nějaký achievementy. Nevím, netuším. Jo, tadyhle planeta. Aha, to je ta planeta, na který teď jsem. A tak když už jsme u toho pojmenovávali. Já jsem si chtěl pojmenovat, tak ne. Už ji nemůžu pojmenovat. Když ji uploadnete, tak zatím to nelze změnit, nemůžete to pojmenovat. Chtěl jsem si ji pojmenovat lišácky na Lex 2, že? To je jedno. Ale tak tady ten waypoint třeba můžeme pojmenovat X-kem, nebo ne, waypoint ne. Tady máme nějaký zvířátko. Tak tady to zvířátko třeba pojmenujeme Tom Červený. A díky za radu, tak bude se po tobě jmenovat zvířátko ve hře. A další zvířátko třeba tohle, ne, tohle ne. Tohle vypadá zajímavé. A kde mám to druhý? Jo, takhle, hele, ono to má víc stránek. Jak se dá listovat, ale? Ha, to nevím. Ne. Jo, tady šipka má. Tady jsou šipky jak kráva, ne, Lexone, koukej. Jo, ale nefungují, nebo co? Hm. Takže tohle zvířátko třeba pojmenujeme Kedar. Kedaric třeba. Takže kdo mi poradí, bude se podle něj jmenovat nějaká planeta nebo zvířátko a tak. Kytička by se mohla jmenovat, to je ta, co sráží teplo. Tak ta by se mohla jmenovat třeba Kamil. A já nevím, tohle zvířátko třeba by se mohlo jmenovat He, Dafala. Takže na památku vašich rád se budou jmenovat nějaký rostliny a zvířátka. Co je tohleto? Malá kytička. Tak malá kytička by se mohla jmenovat třeba... Lexinky už máme. Tak Lexulinka. Jak originální, že? Já vím. Tak já tady to už jenom uploadnu. Jak tady můžu stránkovat tedy? Přiznám se, že fakt netuším. Jo, počkat, už tuším. Už tuším, budu držet tlačítko myši, že? No jo, to je ončo. Takže další věci nepojmenované. Kde je ta skála s tou lávou? To je ona. Tak tu pojmenujeme hezky česky. Aha, kdybych ji neuploadnul. Tady to jsou ty elfské uši. Ty už jsou uploadnutý a pojmenovaný. To je ten krabák. Ale to rename X-ko. Jo, tady to jde. Takže to bude krabák, no proč ne? Krabák nebezpečný. Tak to tam vyházíme. Kytičku si pojmenujeme. To je kytka na co? Abych si mohl pojmenovat taky podle toho, co z nich padá, že jo? A to by to tam muselo někde psát. Taky pojmenuju třeba Bobulík. A prdíme na pojmenovávání.
tak třeba někdy upraví to, že se bude dát pojmenovávat, nebo to pojmenování ještě nějak změnit. Někde jsem četl, že by to teoreticky mohlo jít jednou změnit. Chci pojmenovat tohleto, waypoint, Lexpoint a třeba, že jsem tu jako poprvé přistál já. Tak. Taky by mě zajímalo, čistě teoreticky, když je teď tady noc, tak jestli kdybych já letěl třeba za sluncem, což odhaduju někde tamhle, jestli já bych se mohl dostat to jako na denní stranu planety. Zřejmě jo, ale jestli jsou ty planety velký jak Země, tak by to trvalo asi touhle rychlostí poměrně hodně. To je nějaká rychlost někde vidět. 153 úček. Pulse engine offline. No, čistě teoreticky by to jít mělo, ale nechce se mi to zkoušet, protože by to bylo na dlouho. Tady byla asi nějaká základna, jsem zahlédl. Dobrá, tak já se teda pro tento díl s vámi rozloučím a v příštím díle budeme zase zkoumat dál. Takže mějte se pěkně a u dalších dílů zase nashledanou.